Křešicích se bojovalo o prase. Tradiční nohejbalový turnaj na místní hřiště přilákal hned několik týmů. Zapojila se parta úředníků, litoměřických hasičů i místních fotbalistů. Letos hráli na zbrusu novém povrchu. Polenské černové povodní hřiště nám prakticky odplavalo, protože bylo řešený z profilů, které se uvolnili a odplavilo je Labe. Tak jsme stáli před problémem vlastně rekonstruovat hřiště, upravit nový povrch. A prostě došlo na to, že jsme získali dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj ve výši asi 650 tisíc a za pomoci této částky jsme firmou Chládek a Tintěra toto hřiště opravili. Napínavé nohejbalové klání je známé jako boj o prase. O čuníka už se ale dávno nehraje. Turnaj se hrával o prase. Ale protože jsme časem zjistili, že na praseti není tolik masa jako na kejtě, tak se hraje o kejty. Opravené hřiště v Křešicích teď mohou využívat nejen místní sportovci, ale i okolní obce a široká veřejnost. Zahrát si sem můžete přijít kdykoliv. V případě potřeby obec zakoupila míče a síť, která je uložena v místní restauraci u Henčů. Takže sportu zdar.